zrován emisím na se původní jednotku, ale motorista na T50. To tam byl první s kulatou věží a zřejmě s nějí nesoutou přesně se už nezapojil do bojů na konci druhé světové války, ale v červnu 1945 na hradě Břevice v Berlíně. V letě roku 1944 byl zahájen vývoj nového těžkého tanku pracovně nazvaného Kirovec 1. Při vývoji byl důraz na ostraní